start the party with a bang. Zdravíčko, dobrý lidé, vítám vás zpátky u GTA San Andreas. Trošku jsem jakoby koukal do návodu, abych věděl, kolik mám ještě před sebou misí a řeknu vám, dámy a pánové, není to moc. Tadle je poslední tady u toho baráku u Mad Dogovy vily, u Svíta máme asi 4 mise a potom závěrečnou, ale bohužel na to budu muset zabírat území a to budu muset napřed všechno udělat offscreen, já už se na to netěším. Dobrý den, pánové, co pan tu, no, what's up, dog, přesně. Resist, sunshine, you can do it for me, eh? Fucking novenous. No, Mecca, fight the urge, think of Thatcher. Ty jsou opravdu britský tyhle ty dva lidi, to nezapřou. Hey man, you clean now, you got nothing to worry about. Man, that fake ass Loke. Loke? But he's terrible. Motherfucker, I knew there was something familiar about those rhymes he was kicking. They're from my rhyme book. Hey, whoops. Teď jenom mu nesmíme říct to, co jsme opravdu udělali. A teď naštěstí možná i vypadly titulky. Sakra, už jsou tam znovu. A ten se tam teď přiznává, že má rád Margaret Thatcherovou. Ne, Britové jsou zvláštní lidé. Veme Doga na natáčení videa, to jsou si píš, že tě vemu na natáčení videa, to se budeš ještě divit. To dobře jsme tam naskočili, to je opravdu buginka tohle, do toho nejde ani nastoupit jinak, koukám. Tak jo, kde to až je? To je někde až tamhle v říti. Tohle je ta mise, kde jdeme sejmout mé OG Loka. Nevím teď přesně, jestli ho jdeme zabít, nebo jestli ho jdeme jenom postrašit. Proč tak řvete, to opravdu jako se přizpůsobili tomu, že jsem v nějakým autě, který nemá okýnka, jo? A sakra, to jsem vyjel opravdu blbě teď. Sakra, kam to jedu až? Já nebudu brát zkratky, dobří lidé, vidíte sami, že zkratky mě nesvědčí. Je, kam to až jedu, teď jedu na nějakou tu pláž, ne? Teď budeme OG Loka pronásledovat, myslím, motokára je to. Na motokáře, potom na tom vznášedle, že jo, potom, na čem ještě, na člunu? Ne, to je vlastně to vznášedlo automaticky. Nevím, myslím, že na třech věcech, kde to až je, sakra. To máš až za mostem, jo? Dude. Teď hlavně, abych se nějak nerozštípal, tam je řeka, tam je řeka. Dobře, drž se Madlocku, it's gonna be a bumpy ride. Jo, no, to jsem nechtěl. Hlavně, že tady nic nejede, teď žádný vlaky duchů. Jsem teď zrovna editoval, nebo ne, to jsem needitoval, teď to jsem hodil na YouTube zrovna. Tyjo, on už je šilha. No dobrý carry máš, OG Loku. Vraťte mi mé motyky. Give me back my hose. Jak byste to dobří lidé přeložili? Give me back my hose. Ach jo. OG Lok bere nohy na ramena, tak dobře, tak mu ufikneme jeho slender vejce malinký. Tohle je vlastně poprvé, co máme taky tohle vznášidlo, že jo? To je hustý vozítko, může jezdit po vodě, po souši a když nahoru skočíte z něčeho, tak se potom vznáší. No, tak jaký budeš, no? Ale tady je to skriptovaný, že on vám prostě musí ujíždět, vy ho tu nedoženete, jo? Takže klídek, pohodě, v pohodě je to v pořádek. Jak pěkně si jumpneme. Voila. Vidíte, jak to pěkně plachtí, jo, to vznášedlo. Tam má nějakou vrtuli v zadku, nebo co. A já si pamatuju, to byly časy, ne, až budu dělat opravdu ty bonusové party GTAčka, tak budu normálně na sebe provokovat poldy, budu si dávat cheaty na tohle vznášedlo, budu skákat z hory. Dobří lidé, já nevím, jak bych to dal takhle už najevo jako dopředu, já to asi nebudu dělat jen tak, jo, ty bonusové party, protože dneska je pátek, kolikátýho, 25. Za týden mi začíná, 25. září teda, za týden mi začíná škola a já nevím ani, jestli tu poslední misi teď stihnu, jo, takže uvidím, jak mi to bude vycházet s videama, ale
Když tak mi napište, dobří lidé, když tak si to San Andreas ještě nechám, jo, chvilku nainstalovaný a udělám nějaký bonusový party podle vás potom, ale teď vám to takhle říkám dopředu, nebo dopředu vy to neslyšíte, napište mi, co bych měl dělat v bonusových partych. Já už mám samozřejmě svůj seznam, který budu dělat, ale co byste opravdu ode mě chtěli speciálně, něco úplně special, abych provedl. Takhle to řeknu. I když až tohle video nahodím na YouTube, tak to stejně bude, teď mám přetočených asi 50 videí ze všech her, to znamená, že nejdřív tohle video bude za 2 měsíce zhruba, ho uvidíte, takže tak. Ale stejně si to San Andreas nechám před nainstalovaný a co to tam bylo sakra za krev, paní měla krámy, že ano. Můžeš jet klidně přede mě, Mad Dogu, už si je pletu ty dva. Sakra, to je vozítko, tohle to se ovládá jak tank. I tank se ovládá líp v téhle hře. No, takže jsem chtěl jenom říct, abyste mi napsali, co bych měl udělat za speciální party v GTAčku, že si to nechám zkrátka nainstalovaný to GTAčko a časem teda mi sdělte své návrhy. Do pytle. Opravdu tohle je tak citlivý tohleto, opravdu sensitive ovládání tohleto, opravdu. Neboj se, OG-loku, teď tě budem pronásovat do nějakého toho studia, pak si z tebe vymlátíme duši. Ha, myslím ale, že dneska před školou, předtím než půjdu do školy, už nestihnu ten poslední part z GTAčka, to je to, ta poslední mise, oficiální teda part z GTAčka, pak budou už jenom ty bonusový, tak myslím, že ten nestihnu, jak tam zabijeme ten Pennyho. Jelikož a protože budu muset offscreen zabírat území, a to jako není na 1 hodinku, jo, že bych to ještě dneska udělal. To je na takový dobrý 3 hodinky, než to všechno udělám, než získám ten respekt. Reskept, jak se říká. A pak to dám do jiného hrníčku, se píšou se mnou Prokotol, pak se mnou budou 1, 3 hodiny, 4 hodiny a furt mi budou vrtat do hlavy, kam jsem to dal a pak jim řeknu taky pravdu. Teda, že mi strejda volal, že jsem to dal do jiného hrníčku. Oukili doukili, kam až nás to zavedeš, ty OG loku? Máš pěknou šipku nad sebou, pěkný krůniř, pěkný trichtýř. No, jsem prozíravý, já věděl, že nepojedeš dál. Teď pojedeš tady, ti ještě pro motorku, ne, si skočíš, myslím. To je to o trošku lehčí na motorkách. A nebo čím teď pojedem? Nebo dodávku tam máš? A už si nepamatuju teď, co jen tam na mě vytáhneš za překvapení. Divoký překvápko. Do pytle, už jakhle po schodech, jo, na mě. To nemůžeš, já jsem starý člověk a... Sakra, nechtěj po mně, abych jezdil po schodech, ty troubo. What the hell? Dobrý, konec. Hey Jeffrey, you a buster, straight bitch. You stabbed me and my brother in the back. Man, I'm an artist. We all make mistakes. Ain't that right, Alki? You ain't no artist. You's a buster. You's a fake. Man, I was gonna give you credit on the next album. Man, here, royalties? Take that. I got more bitch, too. Bitch, I should smack dog shit out your ass. Just don't break hit your me. Face yeah, right here, motherfucker. You phony. Mr. Dog, Jimmy Silverman, Blasting Fools Records. Hold up, I'm the manager. You want to talk? Talk to me. Oh, okay. Pleasure, gentlemen. CJ-ovi to nějak stouplo do hlavy, že jo, ta sláva. Hits. I mean hits. Now what about this guy? This phony. I've got a good mind to sue his ass into next year. Man, get off me, you drunk. Hey, Lo, go get us some lunch. You get lunch. Excuse me, gangster. I don't think so. Man, get out of here. Pěkná grafika, Kytky, opravdu. Na tu dobu to bylo úplně superový, ta grafika, dneska už ty malí děti si stěžují úplně na všechno, že jo. Fuj, ta hra je 2 měsíce stará, to má hroznou grafiku. To je všechno už s týhle mise, jo. Fuj, ta hra nemá tuhle tu funkci, fuj, ta hra nemá tohle. Ta hra běží jenom na 30 fps, protože všichni máme orlý zrak a všichni vidíme 100 fps, rozeznáme, že jo, prostě. Rozdíl mezi 30, 40 a 60 a 100 fps vidíme. Fuj. Žijeme ve světě 60 fps minimálně, tak si na to zvykni. Okay, dobří lidé, já teď jedu ke Svítovi. Dostanem teď nějaký ty 4 mise. Myslím, že okolo 4 misí tam máme teď nesplněných. A potom je ta poslední, kde musíme předtím zabrat všechno to území. Takže uvidíme se teď u Svíta. A my si to tady ani nemůžeme uložit, já to takhle zkusím přeskočit, kolik tu máme prachu, jenom 180, mi tu někdo krade peníze. Já to takhle zkusím přeskočit, tohleto, abych tam si mohl aspoň uložit hru. Do pytle. Je,
No tak to fakt jako nevím, jestli si tady uložím hru. Si asi půjdu koupit nějaký barák, no tak snad mi ta hra nespadne teď. Půjdu na tu misi, snad mi to nespadne. Já to zkusím přeskočit takhle, tu misi zkusím přeskočit. Tak dobře, já přeskočil. Šikovní chlapec! Takže to uložím. A jasný, tady máme naše starý dobrý, ježišmarja, naše starý dobrý pistolky a molotovovy. Tak, uložím to třeba sem na tu první a oukilidoukily špacírujem na posledních pár misí. Bude to většinou jenom zabrat území. Bude to jenom o zabírání území, takže tady to bude v celku nudný, jenom vždycky veme někam svíte a tady jsou asi nejlepší ty ukázky z tohohle. Ne, teď ho přijdem zachránit od toho kreku, od týhletý bestie, střelíme jí do hlavy. Lol, nope, Carl Johnson saves the day. Everything is KKK. Man, I just want to see what's so good. What's wrong with you, man? Man, this shit already destroyed the whole hood. I might as well let it destroy me too. Man, you don't need that shit, sweet. What do you know about this? This is what it boils down to now. Come on, sweet, soak the smoke. Hey, man, this shit's still your heart. You can't see that? This bitch talk nice to you and this what you do? Tenhle trouba. You're gonna have to deal with beat up. What? Beat up. We can handle that shit right now, man. Get your hands off me. Show ass out of here. Bitch. Bitch. Tak jo. Zajdeme rozsekat nějakýho pana B Dubstepa. To bude zase asi přes celé město, že jo, jak tak čekám. No dobře jsem se vám vyhnul, pánové, byste mi měli zaplatit. Si vás později najmu, abyste mě chránili. No dobrý, je to jenom tady kousek za rohem, je to. Kde, počkej, tady až, tady. Sakra, vy tu sušíte spodňáry na struně. Dobrý den. Tebe už jsem někde viděl, ten tvůj ksicht. Hey, open the door, punk! Fool! Yo, fool! Punk! Here. Moved out a while back. Where'd he go, dickhead? Yo! You messing up yo. With colors, yo! Yo! Yo, I got... Bro! A little something, just what you need. And I don't want none of that shit! No! Dobrý Desert Eagle prostě vytáhl z kapsy. S tím se určitě dobře utíká s Desert Eaglem, jeho 4 kila. Nebo kolik váží ta pistole, 2 kila? Bez zásobníku, jo. Look, fool. Tell us where Beat Up is, and we out of here. He live over on Glen Parkway. His boy always there. Give a cat what he needs. You lucky. Zmetek jeden plechovej. Co jo, já myslím, že nám někdo štípnul auto. To by si tady někdo odsral. I když, co to vinčuješ, svíte? Co máš za problémky tady? Takže do Glen Parku jdeme zabrat. Je, minulost se opakuje, že jo? To byla první čtvrť, kterou jsem zabral, když jsem mohl zabírat území. A teď už je zase zabraný někým jiným, super. Okay, dobří lidé, jdeme opět do Glen Parku. Pro naše malé déjà vu. Kdo to tam teď asi zase zabral? Bude to fialový nebo žlutý? Co myslíte, dobří lidé? No dobře si to napálil, opravdu zase agresivní řidiči i v Los Santos. I když oni tu teď probíhají nepokoje, že jo? Jo, je to fialový, to jsem si myslel. Oni tu teď probíhají nepokoje po celém Los Santos, že jo? Hoří tu byty a... nebo domy. Ale to vlastně úplně začne až potom hořet všechno. Teď to ještě není tak hrozný, teď tam jenom krade, ale... potom tam všechno začne hořet, to je před tou poslední misí vlastně. Tak jo, jdeme tu někoho rozsekat, tady máme hned partičku skvělou. Hned tady tu partičku si takhle pondáme. Vymři, pěkně headshoty rozdáváme. Jo, vyprovokoval si válku gengu, to rád vidím. Svíte, tady máš jednu bombu, svíte, za to, že jsi mi vlez do cesty. Uhni mi. Proč prostě mi musí lez do cesty, to je nechápu. Počkej, kde jsou, tamhle, aha, oni jsou tamhle. Tak, vymři, co ty tam kreješ, ty se už bojíš, co? Tak mi pojď, co, nějak moc, pánové, tohle. Si potřebuji zvýšit trošku z toho, dobře, drive-by, pěknej.
Okay, okay, kde se zjevíte teď, pánové? Budu koukat tamhle, abyste se zjevili na té mapě dole. Tak, teď jsem to vytunil. Se mi docela teď ubrali vestu, že ano? Tamhle si naštěstí doplním novou. Tu najednou začnou všichni krejt. To je nejhorší, když začnou z té bitky utíkat. Vidíte, jo, tamhle ty, jak se chtějí zdejchnout. Já teď, abych tam za nima šel. Kde je svít? Jo, jde za náma, dobrý. He, počkej, tak. Headshot. Ty tam budeš asi motat takhle v kruhu, že jo? Šikovnej. Tak, zase budu čumět takhle, anebo ať jsou na mostě, budu čumět třeba sem. A to byl špatný nápad, budu koukat sem takhle, ať jsou vlevo a vpravo, sakra, oni jsou za mnou a vpravo. Tak, území bude zanedlouho moje, mise bude hotová, tyhle mise jsou opravdu jenom to, co mě bude čekat za chvilku offscreen. To si myslíš jenom, kámo? A to je můj, to je svít. No ty už zase tamhle utíkají pryč z té vřavy tady. Co si to dovolujete, pánové? Máte štěstí, že nemám bazuku, bych vám tam hned vyslal. Pojď mi, bam. Tohle území je moje, okay, doukily. A zjevil se tu hned policaj, který někoho pronásleduje, nějakého pana motokára. Okay, the neighborhood is sold up now. No sign of beat up though, dog. Check the place over there. Já, tak ještě bude vyvražďovačka menší. Úplně stejně jako v té první misi zabírání území ever v téhle hře. Vymři. Takže po nás nejdou už po nás jdou poldové, bohužel. Tam ani nevidím. Vymři. Nebudu se párat ani s poldama, ani poldové mi to neskazí tohleto. Sakra, kdo je tu ještě? Dobrý den. Tak. Jdi a utkej se s beat-upem, to bude battle na nože tohle. Bych nejradši vytáhl boxera. Hele, B-dub. No jo, to je on, co tam byl v tom zeleným triku na začátku mise. Já věděl, že už jsem ho někde viděl. He paranoid, just sitting in the house thinking other fools want his business. Where's Smoke? I can't tell you that. Then I'll snap your fucking tongue out. And I ain't saying nothing, homie, because I don't know. Only his lieutenants know where he at. I'd have wet your shirt anyway. Bear! Hey, Bear, get the fuck out here. What's up, your lordship? Kill these motherfuckers, and I'll give you a whole quarter sack. Now handle that. Shoot him. The fuck is wrong with you? You ain't hear what the fuck I said? I'm tired. Bear, what the fuck you doing? I'm tired. Come of on, man. And I'm tired of doing your fucking housework. Mert. I'm free. Headshot, bitch. For, man? CJ, man, come on, put me back on the team. Give me 20 bucks and I'm all yours, man. Blast from the past. Hey, let's take a ride, homie. I'm a shoot. To je dobrý satan tamhle na zdi vzadu. To bylo opravdu pěkný doupě neřesti. All right, I'll see you in a minute, Bear. Where we going, sweet? Someplace we can get old Bear back. I'm down for that. Bez tak ho sejme, sweet. Škoda, že nesejmul toho policajta. Dobrý, takže dámy a pánové, uvidíme se u svíta, než tam dojedu, to bude zase týden, protože teď jsme někde, kde si v Glen Parku zase, že ano. Takže zatím čus. Okay, okay. You gotta love your hood like you love your homies. It's always been that way, and ain't nothing ever gonna change. I done seen it all. What up, CJ? What's up? Yeah, I'm glad to see things back the way they used to be. Nah, it ain't like it was, but it's gonna be. We still gotta get everybody in the hood back together. I was just telling these cats what's important. We gotta let everybody know Grove is back on the map. Hold up, don't you think we ought to take it easy? What? You know I got other things in mind, commitments I made. Can y'all step outside for a minute? I need to talk to him. If you don't get this shit together, what you think this place gonna look like? You always did real good leaving jobs half finished. Hele, zase svíte, klidně se, jo, já se snažím, tamhle taky vydělávám, to je dobře, jak má ty čtvercový, jak tam má tu texturu těch brailí, ne? Kruci, ta ukázka je opravdu užitečná tady ta. Víte to, jo, na CJovi, jak tam má ty obroučky, kdy měl, no, už ne teď, no, už zase, jo. Pěkná texturka. Hele, svíte, já mám taky nějaký závazky tamhle v San Fieru, zatímco ty se splákal v Lapáku, že jo, nechal se postřelit, tak já jsem byl v San Fieru a v Las Venturas a převzal jsem celý město a ty mi tu budeš vyčítat jako, že nedělám dost pro naši čtvrť. To už jsem někde slyšel. Takže opět další mise, kde zabíráme území pro nás. Okay, okay, jdi a zaber zpátky Idlewood. Naprosto idle tohle. Okay, okay.
A teď dávaj moji oblíbenou písničku. Roller Coaster. Tolik nozder. Jo, počkej, ono už je to tady, jo, dobrý. Okay, tak to, já myslím, že to zrychlím, že to bude někde hodně daleko a... Ono ne? Ne, ne. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny.